Ahoj. Dneska tady u nás v Plzni prší, takže to možná zvukově trochu pronikne i do nahrávky, ale snad to nevadí. Já jsem se včera zamýšlel nad štítem víry, který apoštol Pavel ve svém dopisu křesťanům v Efezu zmiňuje jako součást duchovní výzbroje. Už jsem to říkal, ale ještě to chci zdůraznit. Tento výčet výzbroje, který mimo jiné zahrnuje štít víry, je v Bibli uvozený slovy: proto vezměte na sebe plnou boží zbroj, abyste se mohli v den zlý postavit na odpor, všechno překonat a obstát. Takže jestli jsi překvapený, zaskočený tím, že někdy přijde zlý den, tak nebuď. Bible nám neslibuje, že pokud věříme správně, žádný zlý den nepřijde, ale říká nám, co si máme vzít na sebe, abychom v takovém dnu obstáli. A taky nám říká, že i když budeme zakoušet soužení, máme být silní a stateční. O tom jsem mluvil před pár dny. Mimochodem, Jozuovi, když se stal vůdcem Izraele, poté, co Mojžíš zemřel a bylo teď na něm, aby dokončil jeho úkol a dovedl boží lid do zaslíbené země, tak Jozuovi Bůh jako jednu z prvních věcí řekl: buď silný a statečný, neboj se a nestrachuj, neboť Hospodin tvůj Bůh je s tebou, kamkoliv půjdeš. A já věřím, že přesně tohle Bůh do této těžké doby říká i tobě a mně. Buď silný a statečný, neboj se a nestrachuj, protože já jsem s tebou. Pozbuzuje tě to? Mě teda jo, moc. Kromě víry, o které jsem mluvil včera, je další důležitou zbraní proti strachu láska. Apoštol Pavel lásku jako součást boží výzbroje nezmiňuje ve svém dopisu do Efezu, ale píše o ní ve svém dopisu křesťanům v Tesalonice. Oblecme si víru a lásku jako pancíř a naději na spásu jako přilbu. O důležitosti přilby naděje, která chrání naši hlavu, naši mysl, už jsem mluvil, ale co ten pancíř víry a lásky? Co si pod tím pojmem pancíř představit? No, podle všeho šlo o lamelový pancíř, který byl v době apoštola Pavla součástí zbroje římských legionářů. Dočteme se, že takovýto pancíř se zhotovoval tak, že na kožený páskový podklad se připjaly kovové pásy tak, aby pokrývaly vojákův trup a ramena. Díky tomu zbroj vojáka na jednu stranu nějak neomezovala, umožňovala libovolný pohyb, ale hlavně nebránila v dýchání a zároveň nebylo možné prorazit oštěpem či šípem. Pro nás je důležité, že zatímco přilba chránila hlavu, pancíř chránil všechny ostatní důležité orgány a taky srdce. Takže naděje chrání naši hlavu, naši mysl a víra a láska chrání naše srdce. V různém kontextu se dnes mluví o tom, že máme naslouchat svému srdci, že máme hledat srdcem, následovat své srdce a podobně. Můžeme zmínit i slavnou větu z Exuperyho Malého prince: správně vidíme jen srdcem. Co je důležité, je očím neviditelné. To, že je srdce obzvlášť důležité a že je třeba jej chránit, vidíme i v Bibli. Čteme tam: především střes a chráni své srdce, vždyť z něho vychází život. Ale co to srdce je? V originálu je v tom textu použito slovo, které by se dalo souhrnně přeložit jako nitro člověka. Srdce, duše, svědomí, ale určitým způsobem zahrnuje i naši paměť. Ne to, co si pamatujeme hlavou, myslí, ale co si pamatujeme srdcem. A tohle všechno, tvoje nitro, tvůj vnitřní střed, má být střeženo a chráněno. Obzvlášť v této době. Jak řekl Max Lucado, strach může naplňovat náš svět, nemusí ale naplňovat naše srdce. Takže především střes a chraň své srdce, vždyť z něho vychází život. Kdo to má dělat? Ty. A čím? Pancířem víry a lásky. Ale, a to je ta nejlepší zpráva, kterou jsem si nechal nakonec, všechno, co k tomu potřebuješ, už máš. Jak říká Boží slovo, a tím nám zároveň chci na závěr požehnat: Bůh nám nedal ducha strachu, ale ducha síly, lásky a rozvahy. Tak ahoj a nezapomeňte, strach může naplňovat náš svět, ale nemusí naplňovat naše srdce.